Dobrý den, vážení přátelé. Předkládám vám video velmi důležité, které jsem dostal za úkol od Pána Boha. A sice Boží plán na změnu a záchranu lidstva. Moje jméno je Rudolf. Tak mi říkají všichni z našeho domova duchovního světa. Od 9.4.2015 jsem si začal psát a povídat s mojí Maruškou, kterou jsem ztratil 26.3.2011. Proč? To se dovíte od Pána Boha. A následně se mnou začali komunikovat všichni, koho jsem si pozval. Jelikož moje Maruška byla a je velmi hodná žena a nikdy mi neřekla v životě špatné slovo, bylo mi strašně smutno a trápil jsem se pro ní. Když to viděl Pán Bůh, svolil, aby Maruška rozdělila svoji duši, aby mi dělala průvodce na zemi. A jelikož si to Maruška přála, stalo se tak. Neustále byla na mě telepaticky napojena. Její rychlé vibrace mi ze začátku dosti ubližovaly, ale vše se musí učit, aby to nevadilo a bylo jen krásné. Jelikož náš společný život byl založen na opravdové lásce, vše se stalo nakonec to nejkrásnější, protože láska neubližuje a vzroste do nejkrásnějších rozměrů. Ostatní se vše postupně dovíte. Vše budete vědět, s kým jsem povídal a co mě všichni mistři, učitelé a průvodci učili. Nejlepším učitelem mi je Pán Bůh sám. Budu vše publikovat a dovíte se pravdu, kterou vám nikdo neřekne. Dále jsem byl vyzván Pánem Bohem, abych vše, a vše, co jsem, si 5 let zapisoval, abych sdělil lidem, že je to můj úkol, dokud jsem na zemi. Jelikož je toho hodně, budu se snažit každý den odeslat video na YouTube. Vážení, budete překvapeni, jaká je skutečnost a co všechno je nám zatajováno. Dále předkládám tuto výzvu, kterou mi sdělil můj strážný anděl, Archanděl Michal, a ověřil jsem si tuto zprávu u Pána Boha, jelikož on vede moje kroky, aby se někdo jiný na mě nenapojil a nesdělil mi falešnou zprávu. Tak kdo budete poslouchat pozdější hovory, abyste věděli, proč přichází změna a vibrace z vesmíru, které změnu spustí. Mohu vám všechno předložit, jelikož jsem pod ochranou Pána Boha. Dále vám přečtu výzvu Pána Boha. Přeji všem, abyste žili v lásce a kráse.
nyní hovořím s Pánem Bohem. Pane Bože, chci si s tebou povídat. Dnes jsem si bez psaní povídal s archandělem Michálem a co mi sdělil, ještě chci, aby si mi potvrdil. Neb vedeš moje kroky. Přísahej, že hovořím s tebou, Pane Bože. Vidím, jak Rudolfe píšeš, tak přísahám, jsem Pán Bůh. Archanděl Michal mi řekl, co jsem napsal do všech sešitů, to je vše sešitů a vše, co mi bylo řečeno a vše, co mě učitelé učili, i ty, Pane Bože, mám říkat lidem. Ano, Rudolfe, vše, co jsi napsal, musíš říkat lidem. Je to tvůj úkol na zemi, než tě pozvu, k sobě pozvu. Pak jako moje pravá ruka budeš plnit vše, neď jsem tě pozval tady doma na měsíci. Budeš velitel flotily, která bude ochraňovat zemi před chamtivci, kteří chtějí zemi uloupit, a pak je s tvojí flotilou smeteš jako smetí. To už ale všechno víš. Víš, že jsem u tebe a ochraňuji tě před těmi, kteří by tě chtěli zlikvidovat. To také víš, že jen při pomyšlení těch, kteří jen pomyslí na tvoji likvidaci, zkamení. Neříkám ti nic nového, to všechno znáš. Nyní, Rudolfe, nastal tvůj čas, lidi se vším seznámit, co všechno víš a co jsme tě všichni učitelé, mistři a vůdci naučili. Již dříve jsi měl lidem říci o super Ravo Zaperu a o knize Revoluce v léčení všech nemocí. Jelikož jsi byl hodně vytížený učením, řekla ti tvoje Maruška, že nemáš se tím zatím zatěžovat a nyní už přišel tvůj čas to lidem všechno říci, aby lidé pochopili změnu, která přichází. Kniha Revoluce v léčení všech nemocí a Super Ravo Zaper najdete na internetu od Huldy Regeher Clark, PhD, MD, kde se vše dovíte.